Kdo v kabině obvykle rozhoduje o tom, co se tam pouští? A co se tak pouštilo během té nádherné spanělé jízdy Viktorky? Tak u nás asi nejvíc Horvy to byl a nejvíc jeli Kabáti a Michal David, takže to jsme tam jeli před každým zápasem takový rituál a to jsme drželi snad celých 10 let, takže no, tady ty dvě. Ty se ptáš těch, co furt vyhrávajou. Zeptej těch, co furt jsme furt prohrávali, co se tam hraje. No nepouštíš si mě. Až mi anděle zavolajou k tobě. Ale kdo rozhoduje, jak se to určuje? Protože u hokejistů se vždycky mluví o tom, že to je fakt důležitá pozice, kdo volí ten playlist. Ale jak je to u fotbalistů? A když teda se prohrává, tak říkáte, hele, zkusili jsme punk, půjdeme do techna, půjdeme do dechovky. Country. Myslím si, že se to drželo stejně, vždycky se tomu jeden věnoval, někdo vždycky z těch mladších, ale pamatuju si, že trenéři to pak jako zakazovali, pondělí, úterý, jo, my jsme měli tréninky nějak Slovácko, a to se remáš ve středu, takže my jsme měli normálně i dvoufázový někdy, ani v oběd nám nedali třeba, takže jsme si museli kopit. To se nedělím, že pak prohráváte, jsou muziku ty a obědy. Vole. Takže pondělí, úterý, hudba, nic moc, pak jsme to trošku pustili, ne úplně nahlas, no a v pátek už to jako před zápasem. Jo, tak samozřejmě Michal David tam byl samozřejmě taky a takový to, co tě má jakoby na kolo, Žijeme len raz, je hodně populární, taková... To no tak to v bitvě o sestup je úplně jasný. Žijeme len raz. Samozřejmě Peťa Nagy, pojďme se zachránit. Logicky. Teď si jenom říkám v té zbrojovce, že to museli teďkom všechno vyhodit, ty bez ty jo, jo, jo. Ten, ježiš, co budeme hrát? Tam mám ještě kazety doma. Ještě mě tak jako napadá v tom autobuse, jak jsme, tak tam ani muzika. Ticho. Pouští se film. Filmy no se... ne, počkej, mě zajímá ta cesta z těch Budějovic. To je jasný. Ne, tak to si každý dal sluchátka a jel si to svoje, že jo. Tak jako normálně, když jsme vyhrávali, tak se samozřejmě pustil reprák a v autobusu to žilo, ale teďka každý nasadí sluchátka a má svůj telefon. Ale já jsem to počítal, to jedete, protože takhle jste asi jeli, ne? Z Budějovic na tábor, přes Benešov a na dál. Já ti nevím, ono byla tma a vůbec nevím, kam jsme jeli. A pivo si dáte takhle po zápase? Ne. Nemůže nic, tam se ani nezastavil. To se nedělá. To je Coca-Cola. To je strašné. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.